Yes, yes, just now, please. Protože je starý, to... Jaký byl den? Dobrý? Dobrý den dneska? No. Co? Spokojený? Zatrakám, že u konce. Jak to? Tady vás neznají nebo zná, ale je taky takhle, jo? Bohužel, jo. Jo. No tak to je dobrý, to potěší. No jasně, tak my máme víc. Jo, na to, na gala, evening. No jasně, tam budeme, no. Tam uvidíme. Tak jo, hezký den, ještě zbytek. Thank you.